Jan Zahradil je naším hostem. Vítám vás Fix TV, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jan Zahradil je politik, člen ODS a 20 let europoslancem. V letošních volbách už nekandidujete, znamená to, že se vracíte na domácí politickou scénu? To se uvidí. Samozřejmě bych rád do politiky ještě promlouval, ale tak nějak jsem si posledních 2-3 letech vlastně rozmyslel, že to není jediná životní náplň, kterou člověk může dělat. A takže to tak jako nechávám tomu volný průběh. A kdy se uvidí? Já myslím, že rozhodující budou volby 2025 a cesta, kterou se moje politická strana, tedy ODS, vydá po těch volbách. Asi není žádné tajemství, že já nejsem zrovna velkým fanouškem toho koaličního spojení Spolu. Sice respektuju, že teď jsme toho součástí, že se nám podařilo, nebo že se ODS podařilo, byť tedy velmi těsně, vyhrát volby, takže si asi chce zopakovat tenhle ten model, ale já razím strategii, že to nemůže být jediná cesta a že se na to nesmíme vázat jako na jedinou variantu do budoucna. A přesto, když vidíte to směřování ODS, která se výrazně odchyluje od toho, co původní Občanská demokratická strana znamenala, a vy, řekněme, reprezentujete ty hodnoty, které reprezentoval Václav Klaus v ODS, tak s tím nemáte nějaký vnitřní problém? Nemáte potřebu s tím něco udělat právě na té domácí politické scéně? Tak jasně. Blíží se kongres ODS. Jasně, že mě se ty posuny ODS, řekněme k tomu liberálnímu středu, nebo jak bychom to nazvali, zkratkujte, nějaké topkaření nebo topkizace ODS, že se mi nelíbí. Já jsem, jak jste řekla, 90-kový ODSák. Myslím, že některé ty principy se nám trochu vypařily z té agendy, ale politické strany jsou setrvačné organizace. Tam, když chcete udělat nějakou změnu, tak musíte počkat na správný timing a na správné politické prostředí. To si myslím, že teď nenastane. Rozhodně ne na kongresu. Prostě strana, která má předsedu a zároveň premiéra, se většinou nebo téměř nikdy nedopouští nějakých prudkých pohybů. Z jakého důvodu? No tak je to celkem jasné. Ano, je. Držíte prostě, abyste to řekl. Držíte tu exekutivní moc, takže nechcete rozkývat nějak tu politickou sestavu tak, aby eventuálně padla vláda nebo aby došlo k nějaké výměně na těch předních postech. A to znamená, že i když se té vládě třeba nedaří v průzkumu veřejného mínění, tak většinou ta setrvačnost, ta víra, že se to ještě otočí, že to nakonec dobře dopadne, tak je silnější. To není specialita jenom České republiky. Podívejte se, já nevím, na Velkou Británii, že jo, kde ti vládní konzervativci jsou na tom tedy velmi špatně v průzkumech veřejného mínění a stejně nemění premiéra, rozhodli se, že to prostě dotáhnou až do parlamentních voleb. Dobře, vy jste spokojen s prací premiéra Fialy? No tak já mám dost výhrad k vůbec jaksi hlavně k mediální prezentaci, ke způsobu komunikace celé ODS, to není jenom o premiéru Fialovi. Nerad bych jim, a trošku se toho snažím vybarovat, uděloval hraběcí rady, abych se nedostal do situace, že tady z Bruselu prostě a ještě nekandiduje, takže prostě radí, tak do tohoto stavu bych se nerad dostal, ale když se mi něco nelíbí, tak to řeknu, napíšu na sítě, tam to má nějakou odezvu a ono to pak nějak koluje v tom veřejném prostoru. No, šéf slovenské opozice, pan Šimečka, kterého přijal premiér Fiala poté, co se rozlobil na premiéra Fica, tak pan Šimečka říkal, že příteli máme říkat, co u něj nefunguje. Tak co nefunguje u premiéra Fialy? Je to pouze ta komunikace? Tak já myslím, že ta komunikace je jedna věc. Druhá věc, která si myslím není úplně v pořádku, je to obrovské upřednostnění té zahraniční agendy na úkor té domácí agendy. Já bych si představoval, že přece jenom předseda vlády bude trochu víc hovořit o záležitostech týkajících se energetiky, o záležitostech týkajících se důchodové reformy, o těch vnitřních ekonomických procesech, které probíhají v zemi. A že dejme tomu na 80 nebo 70 %
toho, co dělá a co říká, že to nebude konzumováno jenom tím konfliktem na Ukrajině. Já jsem zmiňovala kongres, který bude v dubnu, vy se ho budete určitě účastnit. Nemáte nějakou obavu? Já teď narážím na další slovní výlev Pavla Novotného, který poté, co jste se setkal s Milošem Zemanem, tak napsal něco v tom smyslu, že si to s vámi vyřídí na kongresu, že ten způsob nebo ta forma se vám nebude líbit, bylo tam něco o koštěti. Zaznamenal jste to? A něco jsem zaznamenal, mě je to v zásadě jedno. Já myslím, že pan Novotný by měl být rád, že ho zatím nezavřou a že by se měl teda trochu jako držet zkrátka. Myslím, že je to celkem už provařená figurka té české politické scény. To, že to ODS nedělá dobré jméno, to prostě si myslím spousta lidí ví nebo tuší, nikdo s tím nějak nechce nic dělat. Já se tomu trochu divím, protože byly příklady, kdy jsme tedy s jinými členy ODS jak si zatočili razantněji. Pamatuju se například jednoho člena, dokonce předseda nějaké tuším místní nebo oblastní buňky, který tedy, tomu se buď to pozastavilo členství, nebo jsme ho rovnou vyloučili, když tam řekl něco, že Miloše Zemana je zapotřebí podřezat nebo něco podobného, tak ten prostě ten letěl. To myslím, že pan Novotný svými výroky bohatě překonává. A čím je to, že se stále v ODS drží a je stále jejím členem? Nerozumím tomu, upřímně řečeno, ale jako mě to zase tak nepálí, já tady nebudu ten, aby to nevypadalo, že jako mě to nějak osobně trápí, já nebudu ten, kdo tam bude startovat nějaké procesy vedoucí k jeho zrušení jeho členství. To, ať si vyřídí tam ta jeho místní buňka, to je tuším, nebo oblastní buňka, teď nevím, jestli to Praha 5 možná, nebo tak něco, tam spadají ty řeporie, takže ať se s tím nějak poradí. No já jsem zvědavá, jak se to s vámi vyřídí na tom kongresu. Mně je to v zásadě jedno. Já tam přijedu, řeknu si tam svoje, na žádnou funkci nekandiduju, z vedení ODS jsem dobrovolně, zdůrazně odešel loni v červnu, čím jsem dal, jak si předpokládám, symbolicky najevo, co si myslím o tom současném směřování té strany. No a jestli se tam někdy vrátím, to ukáže budoucnost. Nemáte dojem, a teďka právě Pavel Novotný to ukázal, že tito lidé a jejich i spousta v Občanské demokratické straně, včetně premiéra, mají stále ve slovníku slovo demokracie, že pan premiér říká demokratičtí voliči, když volí tak, jak on si přeje. A že tito lidé, kteří stále mluví o demokracii, vlastně potom v praxi používají takové to, kdo nejde s námi, jde proti nám a tak se podle toho chovají? Já jsem o tom mnohokrát mluvil, mnohokrát jsem o tom psal na ty sítě. Já na druhou stranu já nemám pochyb o tom, že premiér, předseda ODS Fiala, že je demokrat, ale tenhle ten přístup takový jako řekl bych až trochu paranoidní, který je ještě umocněn tím konfliktem, tou válkou na Ukrajině, tou ruskou agresí, že vlastně ten, kdo má trochu odlišné názory nebo nezdílí tu hlavní linii, ten mainstream vládní, takže je téměř nepřítel státu, to si myslím, že je hrozná chyba. A vlastně to tu společnost dál polarizuje, radikalizuje a řekl bych až hysterizuje. Kope to příkopy, které se pak jako budou těžko zasypávat někdy. Takže tohle je retorika, kterou bych jako nedoporučoval, ale zdá se, že část vládních politiků si ji oblíbila. A stále i přesto považujete premiéra Fialu za demokrata? Já nemám pochyb o tom, že on je demokrat, to zase jako, abychom mu nekřivdili prostě, jo. Ale tohle je prostě nějaká snaha, možná je to vlastně jenom politická taktika, je to snaha prostě nějak mediálně tu opozici poškodit, ale podle mě je to krátkozraká taktika, protože tohle je vlastně, to je džin, kterého když vypustíte z lahve, tak už se tam těžko vrací a těm vládním politikům, kteří tuhle rétoriku v tuhle chvíli používají, tak se může začas stát, že třeba až nebudou vládními politiky, že to zase někdo bude používat zrcadlově vůči nim. No, byť samozřejmě průzkumy bereme s rezervou, tak ta taktika příliš ale nevychází, nenese to ovoce. Já jsem četla rozhovor Martina Kuby pro Echo 24 a dovolím si citovat. Řekl tam, skoro určitě by se ty strany, myšleno strany, které dávají dohromady koalici,
spolu nikdy nesešli ve vládě, kdyby na politické scéně nebyl poněkud už vysilující fenomén Andreje Babiše. On rozhazuje politické spektrum, vnáší do něj výchylku, která pak k sobě svede dohromady, co k sobě programově nepatří. A ne za vším hledej Babiše, nebo za všechno může Babiš. Tak to má Kuba pravdu, že ten anti-Babiš jako je lepidlo té současné vládní koalice do značné míry. Určitě ODS a dejme tomu Piráti mají spolu velmi málo společného, nebo měli spolu velmi málo společného, možná, že už to úplně neplatí. Já myslím, že skutečně ten fenomén, ten anti-Babiš, že to zafungovalo teda jednou v těch volbách 2021, mám velké pochybnosti o tom, že to zafunguje znovu. A myslím, že to ani není zdravé, jako úplně tak jako demonizovat jednu figuru na té politické scéně. On v ANO není zdaleka jenom Babiš, už tam jsou i jiné viditelné postavy. A podle mě jsou to prostě, to jsou standardní politici, se kterými prostě je možné se bavit, nesouhlasit s nimi, prostě vláda, opozice a spolu bojují tvrdě, ale prosím pěkně, ať tady není snaha tu opozici nebo její voliče vymístit někam úplně mimo demokratické spektrum, což mám pocit, že někteří vládní politici téměř jako se snaží udělat. Jo? To já považuji za chybu. A ten anti-Babiš podle mě už prostě fungovat nebude. Už ten, tenhle apel na ty voliče už vyvanul. Mm-hmm. Čili jednou to posloužilo a po druhý už se to nebude opakovat podle no, vás. Říkám to, jako ukáže se to v roce 2025, s jakou strategií vlastně ta vláda, speciálně ODS, jakou půjde do těch velkých parlamentních voleb. A já bych teda strategii, jednoduchou strategii anti-Babiš já už bych nedoporučoval. Hmm. Vy sám jste ostatně v minulosti někde zmínil v nějakém rozhovoru, že byste neměl problém v spolupráci ODS a ANO, že mají spoustu společného. To stále platí? Tak podívejte, ODS a ANO spolupracují na krajských úrovních v celé řadě krajských koalic. Samozřejmě někdo může namítat, že krajská politika je něco jiného než celostátní politika. Ano, to tak je. A když si vezmete ten program ANO třeba do eurovoleb, do těch letošních, no tak já tam čtu teze, ze kterými já jsem kandidoval za ODS do Evropského parlamentu v roce 2014 třeba. Jo. Takže je vidět, že oni prostě převzali část toho našeho programu, převzali tu část, kterou my jsme mimochodem opustili, nebo posunuli se na tu půdu, kterou my jsme vyklidili. To je taková ta pozice toho národního konzervatismu, jak se to teď politologicky nazývá. A udělali to asi chytře, protože zjevně jim to nějaké voliče přineslo. Takže já beru ANO jako dneska standardní politický subjekt, který dokonce lze už i definovat. Není to už žádná nějaká beztvará hmota, která se přelévá a vlastně nemá žádný obsah. A myslím si, že můžeme s nimi nejenom komunikovat, ale že za určitých okolností, prostě politika je umění možného, že bychom se neměli vzpírat i myšlence, že se třeba potkáme v nějaké budoucí vládě. Hmm. A v současné době je hnutí ANO té staré ODS nejblíže? Jsou tam určité styčné body. Jo. Neřekl bych nejblíže, ale možná jsou nám, nebo určitě jsou nám blíž než Piráti. Vstup do ANO nevylučujete? Ne, já nejsem převlékač dresů a rozhodně si nemyslím, že nějaký odchod z ODS v mém případě, že by hrozil v brzké nebo blízké budoucnosti. Říkám znovu, o budoucnosti ODS podle mě rozhodnou volby 2025. Jestli budeme v koalici nebo v opozici, pokud budeme v koalici, v jaké koalici a pokud budeme v opozici, jestli tam budeme sami nebo v rámci toho konglomerátu spolu a jestli se pak v tom spolu ta ODS jako úplně rozpustí. Čili těch scénářů toho vývoje je celá řada. A to dopustíte, aby se Občanská demokratická strana úplně rozpustila? Já ne, já se budu snažit tomu zabránit, ale ne, to pro tom rozhodne členská základna. O tom určitě se bude diskutovat, debatovat. Já jsem zachytil nějaké topkařské návrhy, že by se to mělo sfúzovat, že by ODS a Lidovci a Topka, že by měli dokonce sfúzovat do jednoho politického subjektu. Takže jak je vidět, už to jako tahle myšlenka
koluje veřejným prostorem. Z ODS to teda zatím nikdo nahlas neřekl, ale mám podezření, že někteří představitelé si to vlastně také myslí, přestože to neříkají nahlas a že dokonce tímhletím směrem tu stranu jakoby navádějí. Já s tím nesouhlasím, já myslím, že naopak cestou je vrátit se k autentické, autonomní značce ODS. A vy s tím nesouhlasíte až tak, že u toho budete nebo nebudete? No tak já o toho budu až do té doby, než k tomu eventuálně dojde. Na tom už bych se samozřejmě nepodílel. A než k tomu dojde, a já doufám, že k tomu nedojde, tak budu dělat všechno pro to, abych tomu zabránil. Tak a pak přijde na řadu hnutí ANO. Ne. Dobře. Pojďme dál. Vy jste někdy před Vánocemi v rozhovoru řekl, že kroužek má od vás Alexandr Vondra a paní Vrecionová jistý, že jim ho dáte z určité lojality. To se nezměnilo, to stále platí? To se nezměnilo, jsou to kamarádi, jsou to lidé, který si myslím, že, a to je pro mě důležitá věc, že budou držet ten prapor ODS v té naší evropské politické frakci, to znamená ve frakci evropských konzervativců a reformistů, protože zase si přiznejme, že prostě v ODS se ozývají hlasy, že bychom měli tuhle frakci opustit, že bychom se měli vrátit zpátky k eurolidovcům, kde už je KDU, ČSL a TOP 09, tak u Vondry a u Veroniky Vrecionové já mám, řekněme, 99% jistotu, že oni nic takového neudělají. Mm-hmm. I přesto, že Alexandr Vondra chtěl jít sám do voleb na kandidátce ODS, pak se to změnilo, on na to přistoupil. Nevadí vám ani to, jak nedávno pana Jandejska, bývalého šéfa agrární komory, napadl, nařknul na základě nějakého pamfletu v živém vysílání Primy. Nic z toho, řekněme, vámi neotřáslo tak, abyste svůj volební hlas dal někomu jinému? Tak teď se kroutím, abych něco neřekl, ale ani tak ne. Myslím, že ta záležitost s tím jaksi blíže nespecifikovaným dopisem, co Saša Vondra vytáhl, že to si musí nějak srovnat sám v sobě, jestli mu to pomohlo nebo naopak uškodilo. Pro mě je prostě důležité jednak to, že jsme stále ještě kolegové, že jsme tam ty celé 4 roky fungovali ve velmi dobré symbióze a ta nejdůležitější věc, to už jsem tady řekl, že mám u něj a u Veroniky Vrecionové jistotu, že opravdu nezmění dres, protože ta frakce ECR, Evropští konzervativci a reformisté, kterou jsme tam vytvořili, vydupali vlastně z bodu nula v roce 2009, tak to je velká přidaná hodnota a pokud jsou ochotni v tom pokračovat, tak to je pro mě důležitá věc. Vy se s panem Vondrou potkáváte, probírali jste ten dopis, nebyla na místě omluva z jeho strany? Ne, aby si to sám sobě přebral? Já jsem mu neotáčel nožem v otevřené ráně, já myslím, že on je dostatečně zkušený a erudovaný politik, aby si spočítal sám zpětně, jestli to měl nebo neměl udělat, jestli prostě mu to přineslo body nebo nepřineslo. Tyhle ty věci se stávají, já myslím, že třeba pan Babiš by asi taky si příště rozmyslel, jestli do mailu označí ministra zahraničí tím pěkným čtyřpísmenovým jménem. Dobře, ale víme jménem. Ten rozdíl. Pan Vondra mluvil v živém vysílání televize, když to ten e-mail prostě, byl určen konkrétní prostě, osobě soukromě. Ne vždycky, ne všechno se každému politikovi povede. Prostě lapsy existují. No. Právě kvůli onomu e-mailu a nejen kvůli němu se dnes zasedá poslanecká sněmovna a kvůli tomu tedy, že Andrej Babiš je bezpečnostní hrozbou pro Česko. Je podle vás Andrej Babiš bezpečnostní hrozbou pro Česko? Ne, já myslím, že Andrej Babiš ani hnutí ANO, ani Karel Havlíček, ani Alena Schillerová, ani nikdo jiný z politiků, z čelných politiků toho hnutí není bezpečnostní hrozbou. A jako tohle nálepkování mě, jako jak jsme se tady o tom bavili, hrozně nebaví. Já to považuji za chybu. Já bych jako pochopil, kdyby se mimořádná schůze svolala, jak řekněme, politicky nekorektním výrokům Andreje Babiše na adresu jednoho vládního ministra a byla po něm požadována omluva a nějaké zpětvzetí toho, jak ho nazval. Ale dělat z něj bezpečnostní riziko, to přesně jako vede tam, to už jsem říkal, jo, to je prostě polarizace společnosti, to je vlastně snaha označit
30 nebo 35 voličů, 35% voličů této země podle těch průzkumů, nebo dokonce 39 podle Kantaru, za bezpečnostní riziko. Jako to jsou ti lidé, kteří teda by Babiše volili, tak jsou také bezpečnostní riziko. Já tohle to prostě neberu. Já myslím, že jsme zase skočili na lep nějaké prostě pirátské strategii, jo, kteří hájí teda svého ministra zuby nechty, a myslím, že jsme to neměli dělat. A snaha znova delegitimizovat opozici a označit jí vlastně za nositele nějakých názorů, které jsou úplně nepřijatelné, tak je strašná chyba a že se nám to prostě do budoucna může vymstít. No, pokud vy jste zmiňoval, Andrej Babiš by se měl omlouvat, pak by tam byla fronta. Měl by přijít tady pan Vondra, měl by přijít pan Kolář mladší, který také použil nevybíravý slovník. Jasně. Jo. Tak aby jsme byli spravedlní. To je v pořádku, ale proto právě si myslím, že je to trochu absurdní svolávat schůzi na téma bezpečnost, že opozice nebo předseda hlavní opoziční strany, že je bezpečnostní riziko. To si myslím, že fakt si zahrává, to je prostě riskantní, to si zahráváme s ohněm. To se nám může vrátit v docela nepěkné podobě někdy v budoucnu. My tento rozhovor natáčíme dnes 19. března, je 11:30. Vy jste říkal, může se to vrátit, může se to vymstít. Je bezpečnostním rizikem propojení některých členů ODS s onou kampaličkou, kde jí teď hrozí odebrání licence kvůli pochybnostem? Nevím. Já z toho, co vím, a skutečně mám informace jenom z veřejných zdrojů, členem předsednictva ODS už nejsem, tak stále si myslím, že nic nezákonného se tam nestalo. Pokud ano, tak se to zřejmě časem ukáže, ale to, co doposud bylo publikováno v otevřených zdrojích, není nic nezákonného. Jak jste říkal, že se to vrátí, tak se říkám, jestli se to nemůže vrátit rovnou dnes na zasedání poslanecké sněmovny, kdy je kvůli Andreji Babišovi, že je bezpečnostní hrozbou a otočí se to vlastně proti vládě. No, o tom nemám žádné informace. Nevím, jakou obranu si tam Andrej Babiš zvolí. To, že asi to nenechá jen tak nechat se označovat za bezpečnostní riziko, to je asi pravda. Nemyslím si, že průběh té schůze, aspoň tak, jak si to dovolím odhadnout, že to nějak výrazně přispěje ke zvýšení politické kultury v této zemi, ani k zasypávání těch příkopů, které dnes už to výrazně českou společnost dělí na dvě zhruba někdy stejné, někdy nestejné poloviny. Já bych radši viděl nějaké budování, řekněme, celonárodního konsenzu, aspoň na těch důležitých věcech, než další dělení společnosti. Je zbytečná ta schůze dnešní? Já bych do toho nešel. Kdybych měl v ODS nějaké rozhodovací pravomoci, což říkám v tuto chvíli, nemám. Kdybych byl v tuto chvíli členem předsednictva, a tak byť bych třeba byl v menšině, řekl bych kolegům, že je to chyba, že si myslím, že to neměli dělat. A poslední otázka, zajímá mě váš názor. Petr Pavel se v den 85. výročí okupace Československa nacisty vydal do Německa. Pohoršilo vás to, zaznamenalo jste to, nebo vám to přijde v pořádku? V tom bych zase nehledal nějaké vedlejší úmysly nebo nějaké symboly. To zase jako... No, politika je o symbolech. No, tak... když nemáme být paranoidní prostě na jednu stranu, to znamená, nemáme, nebo já si myslím, že nemáme označovat Andreje Babiše za bezpečnostní riziko, tak zase ta druhá strana by neměla hledat nějaké skryté významy tam, kde nejsou. Já v tom žádný skrytý význam nevidím. Mě to vůbec nenapadlo do téhle té chvíle. Když úplně opomeneme Andreje Babiše nějaké nálepkování, tak považujete to za vhodné? Nikdy tam žádný český prezident v den výročí nebyl, naposledy Emil Hácha. Říkám znova, mě osobně, než jste to teď zmínila, tak mě to vlastně vůbec nenapadlo. Takže myslím, že je to hledání nějakého významu ve věci nebo v cestě, který tam vlastně není. To, že se ta interpretace tomu dodatečně přidá, to asi je pravda. Teď, když si to tak uvědomuju, já ji v tom teda nehledám. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Naším hostem byl Jan Zahradil.